prosím. Jo, už to jde, dobře. Jako v lodičkách, to je ono. Co mi líbí, to je krásný, jo. Jo, teda, tohle je to. Teda, fakt. Já bych chtěl zatleskat, tak nemůžu. Teď ani nemůžu. Ty taky ne. Z nějakého romantického filmu, byť krásný, co? Krásně udělané. Asi jo, no. Super. Nějaká pilčer. Je dobrá, krásná, fakt. To je špatně, ty jo. Teda možná, že má, víc, ale...
neskutečný. Dámy a pánové, velký potlesk Kristýna a její provozu v hudecké umění.